tenhle pořad naposledy konferoval, tuším 2004 nebo 2005. A já se teda přiznám, já jsem včera, když jsem si říkal, jak tady asi budu mluvit, tak jsem se díval dopoledne na televizi a tam běžel pořad Chcete být milionářem, a tak jsem si říkal, kdybych byl Vladimír Čech, tak bych se tě zeptal, jste si tím úplně jist? Ano? Ano. Ano, jsme si tím jistí. Nehodláte si to ještě rozumět. Nedá se nic dělat. Lenka Štreberová!